Dobrý den, dneska to bude historie obce Bedřichov v okrese Blansko. Takže první písemná zmínka obce pochází z roku 1392. Kostel byl v Bedřichově postaven již ve 13. století. Během husitských válek byl však zničen a následně obnoven. Budova fara byla postavena o 2 roky později. V roce 1789 byl v obci postaven nový kostel a po jeho otevření byl původní kostel zbourán. Rok 1850 byl kostel opraven a zvýšená věž. Roku 1888 byla přistavěna boční kaple oratoře. Továrnu na výrobu sportovního nářadí zde založil kovářský mistr Josef Alexa. V roce 1948 mu byla zabavena komunisty v rámci znárodňování a do roku 1989 se v místní továrně vyráběly lyže Arnitzt. Dominátou obce je kostel svatého Mikuláše. Ve věži kostela se dodnes dochoval zvon z roku 1500. Tak to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji. Všem přeji krásný den.